Ja viem, že ten titul raz získam a už uvidíme kedy. Robila som si depky z toho a fakt mi bolo zle, úplne som cítila, ak by to na zdraví nerobí dobre, lebo ľudia sú zlí a neviem prečo. Stojí to se mnou vítěz slovenské části Celebrity Series Zvarči. Zvarči, ty jsi tady před rokem komentoval s Carlosem, Carlos teď komentoval tu zápas, tak jaký to bylo? Super. Carlos bol pre mňa veľká motivácia, lebo chodil ma pozerať aj na tréningy a po tom poslednom tréningu, čo ma došiel skontrolovať, povedal, že ty vole, že dobrý, že fakt sa mu to ľúbi a tak ma trošku namotivoval, že mi Carlos proste povedal, že to je dobré, tak som to chcel aj pred ním ukázať, preto som tam aj trošku preliezol klietku a niečo som im zakričal, lebo bol pre mňa Carlos veľká motivácia. A pamatuješ si, co za něho křičel? Ja neviem, bol tam Carlos s Vlastom, aj Vlasta strašne uznávam, strašne mu držím palce ako fighterovi, teraz v UFC, takže bolo to niečo také, že chalani, že vy ste to videli takto z takej blízkosti, tak bolo to pre mňa super. Mně přišlo, že se s Vlastem trošku aj inspiroval, to první kolo bylo fakt šílený. Bylo to v plánu takhle 3 počínání vlastně v prvním kole? Myslím si, že to ukončím, ak mám byť úprimný, takže nevedel som, či to bude v prvom kole, ale keď už som videl, že mu to nechutí úplne tak, alebo že to cítil tie údery, tak som už chcel ísť po tom finiši. Plánuješ pokračovat v zápasení? Uvidíme, čo povie Octagon, ale som tomu otvorený. OK, já ti děkuji a gratuluju. Díky. Se mnou tu stojí Marcel Máša. Marceli, oznámili se ti velké věci, Cage Game, tak co to pro tebe znamená? Hele, tak pro mě to znamená hrozně moc, jak už jsem říkal, je to, myslím si, že pro mě teďka životní zápas, je to brána do velké ligy, jak se říká, a já jsem tomu dal 100% té přípravy a věřím, že vítězství bude moje. Ty máš oproti ostatním výhodu toho, že už si jednou ten tlak z Octagonu zažil. Bereš to jako svou největší výhodu teďka? Hele, jako největší výhodu bych to asi neřekl, ale určitě je z čeho čerpat a myslím si, že mě to trošku pomůže. No. Jako kapitána máš Mikýře a trenéra Andreje, tak jak ti sedí tato dvojice? Hele, jak kapitán, tak trenér jsou oba úžasní lidi. Ne, myslím si, že jim to duo sedlo a já jsem hrozně rád, že můžu zápasit pod něma. Jaký bude plán do toho zápasu? Máš 2 týdny, tak jak jde teď příprava? Hele, tak příprava je, řekl bych klidně už téměř u konce. Teďka už doladíme jenom jednoduché věci, doladíme fízu, nastavíme hlavu a hele, těším se brutálně a teď už to jenom pustit ven. Jak ty pracuješ s tou hlavou? Hele, u mě je to takový složitý, protože moje hlava je zároveň moje největší zbraň, ale taky moje nejslabší zbraň, takže já nechci úplně prozrazovat jak, ale pracuji na tom. Když se teď podíváš na poslední zápas tvého soupeře z Octagonu Zenonyho, tak co vlastně říkáš na to, jaký teď předvádí výkony? A co proti tomu měl předvedl ty? Hele, tak určitě sleduju ho a baví mě to, jak často zápasí, že nestojí na místě a já si myslím, že všichni, kdo viděli jeho zápasy, tak viděli, že celkem moc se v té kleci neuhřeje a jediný zápas se mnou byl 3 kola, takže si myslím, že minimálně mě to trošku dává takový dobrý pocit do hlavy, že mě neukončil třeba.
teď před tebou bude Michal Kuzma. Teď zápasil o víkendu, nastudoval jsi to nějak? Hele, já se přiznám, já jsem ten zápas nesledoval a za mě docela odvážný rozhodnutí dát si takhle de facto krátkou dobu před zápasem ještě jeden zápas. Asi si věří a já jenom doufám, že si bude věřit stejně i tak se mnou v zápase. Ty pravidla nejsou čistý MMA, je to trošku upravený, můžou tě zvedat, můžou tě tam hodit ručník, tak jak se připravuješ tady na tenhle faktor? Hele, a tohle si nějak neberu, já, jak už jsem říkal, snažím se být komplexní zápasník, takže je mi jedno, jestli to bude v postoji, jestli to bude na zemi, já jsem připravený na všechno. OK, já ti děkuju a doufám, že se vidíme, vítězný rozhovor. Pane, děkuji. Díky. Díky. Je tu dnešní vítězka Verča Smolková. Verča, to už mi tady naznačila, že máš hlad, tak co se teď dáš? Ty kokos, akože neviem, či nakoniec hľadala, som strašne smedná, ja by som si dala teraz Monster, limonádu, jahodovú dren, zmrzlinu. Mám strašne chuť, keby mi niekto zohnal zmrzlinu, že Kalipo jahodové alebo Twister. Ty kokos, tak som normálne, že môže mi ho niekto zohnať. Prosím, mám chuť na niečo studené a sladké, fakt, že mňam. Tak tady běhají PDL manažeři všichni tak jako zavukový, ne? Ja si to pôjdem kúpiť von, hneď. První submise v Octagonu, byl to plán? Ja som neplánovala nič, ja som si to plánovala užiť a vedela som, že to v sebe mám a ono to vyšlo, takže ja som rada. Som samou seba prekvapila. Konečně jsi řekla o ten titul, tak kdy a s kým nejlépe? Tak mi to je jedno, ja proste viem, že je dobrá adeptka aj Alina, lebo je zaujímavá, proste je veľké meno, takisto je zaujímavá tá superka, čo išla proti ľudské, že mne je fakt jedno s kým, proste ja viem, že ten titul raz získam a už uvidíme kedy a kde. Ale chcela by som byť v Nemecku, kde je ten veľký štadión. Vieš, že viem, že tam budeme outsider, ale na druhú stranu si získam, mám možnosť získať 60 000 ľudí, veď to je bomba, nie? Takže můžeme očekávat 60 000 plus na Instagramu po dalším zápase. No ja by som bola rada, vieš, akože ja to tak neriešim tie čísla, ale viem, aké to je dôležité v dnešnej dobe a budem rada, keď ľudia budú chcieť sledovať moju cestu a že to robím fakt úprimne z lásky a proste so srdcom a že naozaj to milujem celé. Ty jsi teď během přípravy dala pauzu od sociálních sítí. Proč a v čem ti to pomohlo? Pomohlo mi to neskutočne, proste mne nerobilo dobre vidieť tie negatívne veci, ja som si to dosť pozerala, tým, že proste žijem sama, tak večer po nociach som to pozerala a miesto toho, aby som sa venovala sebe, som sa úplne, robila som si depky z toho a fakt mi bolo zle, úplne som cítila, ak by to na zdraví nerobí dobre, takže som si povedala, že dosť a strašne mi pomohlo si to dať všetko preč. Vieš, že úplne cítim, ako ma to... Ja nepoviem, ja si pozriem, že ja niečo pridám, hej, v rámci tých sponzorských povinností, ale mňa už nezaujíma, že kto čo proste pridáva, že je mi to už jedno, chcem už riešiť len seba. A žiadnu negativitu, lebo ľudia sú zlí, ja neviem prečo, ale fakt je tu veľa zla a ja ho už nechcem vo svojom živote. Poslední otázka, řekla bys mi nějaký fun fact ohledně dneška? Fun fact, dneska, že som si oholila hlavu preboha, veď pozri, tu chýbajú vlasy, vidno to? Ja som si chcela dať chlpy preč a normálne som si porezala, začala mi krvácať hlava, chytila som a vlasy mi ostali v ruke. No tak neviem, či to je fun fact, ale ja nemám nechty, mi odpadli obidve. Takže mňam akože fakt super na leto. Super, děkuji, gratuluju. Díky. Ďakujem.